Na úvod folklorní soubor Vonička a s ní samozřejmě koledy a vánoční písně a zvyky. No a potom, co jiného než betlémy. Různé a ze všeho možného. Takový byl podvečer 4. prosincového dne v kulturním domě Radost. Výstava betlémů v pořadí už 12. je bezesporu pozoruhodná a zaslouží si pozornost. K vidění tu jsou díla ze dřeva, z papíru, ale také z perníku a například i betlém krajkový. Nechybí ani některé vánoční koledy či zvyky. Načerpáte inspiraci na vánoční dekorace a se svou troškou dobré pohodě a zejména vůní medu přispěli také mladí včelaři, ambrožíci ze základní školy Frýdecká. Do 30. prosince máte možnost přesvědčit se sami.